Krásný dobrý den vám všem. V první řadě vám chci všem poděkovat za podporu kanálu, který vznikl skoro před rokem. Nečekal jsem, že bude mít takový úspěch a moje vzdělávací videa si získají skoro 800 odběratelů a 10 000 zhlédnutí a spoustu lajků a komentářů, ve kterým vyjadřujete svoji podporu a ptáte se. Chci vám všem poděkovat, pokud chcete podpořit kanál i nadále, dejte odběr, ale hlavně, o co bych vás chtěl požádat, je pokud budete mít vy sami nějaký problém a budete potřebovat s čímkoliv poradit, z chemie nebo z biologie, s rovnicí, výpočtem, názvoslovím, reakčním schématem, cokoliv vysvětlit, tak se neváhejte obrátit přímo na mě, buď přímo na můj služební e-mail, který vidíte tady na obrazovce, anebo prostřednictvím Instagramu, kde mě můžete kontaktovat přímo zprávou. A já se pokusím co nejrychleji buď zareagovat nějakou radou, odkazem, čímkoliv, anebo přímo, pokud budete mít nějaký příklad, který budete chtít, nebo rovnici, název, vzorec, cokoliv chtít vyřešit, tak vám co nejrychlejší době se pokusím natočit nějaké reakční video. Nebojte se doopravdy obrátit se na mě s čímkoliv z hlediska biologie a chemie. Pokud budu vědět a budu toho schopen, tak vám velmi rád poradím. Ještě jednou děkuji všem za podporu, za lajky a odběry a budu se těšit u nějakého z mých videí zase naslyšenou. Mějte se fajn a mějte biologii a chemii rádi.